Po zprávách tady a teď počasí. Když se podíváme, jak to vypadá na obloze, oblačnosti je hodně, přibývá i na východě a počítejte i s tím, že i v průběhu odpoledne se ještě může objevit další oblačnost, ze které zaprší. Zatím se srážky vyskytují jenom na jihu. Odpoledne může dojít na přehánky i na severu země. Maximální teploty mezi 11 a 16, na severu až do 20 stupňů Celsia, protože tam přece jenom svítí slunce a jeho vliv na teploty je docela velký v těchto dnech. Když se podíváme, jak to vypadá s oblačností, je pořád hlavně na jihu země a když si prohlédneme, jak se stěhuje, tak malinko vyjíždí k severu. Jsou to ale spíš ty vysoké oblaky, takže skrz ně prosvítá slunce. Právě proto deštivé mraky, ty, které dosahují hodně vysoko a jsou husté, se udržují právě na tom jihu České republiky. Odpoledne ale počítejte s tím, že naskočí i přehánky, tak jako to vidíme na detailní modelu střední Evropy. Ty se můžou naopak častěji vyskytnout na severu země. No a když se díváme na zítřejší počasí, je tam odpoledne a na večer vidět ubývání oblačnosti. Přes den se ale srážky vyskytovat budou nejdřív na jihu, pak i jinde. No a jak to bude v neděli, to už naznačuje tahle animace. Tam by mělo být rozhodně víc deště na Moravě a ve Slezsku než v Čechách. Je tu dobře vidět, že noční počasí bude stále na jihu zamračené, na severu oblačné nebo dokonce přechodně i polojasné. Minimální teploty 10 až 6 stupňů Celsia a srážky, pokud se budou vyskytovat, pak častěji na jihu země než na severu. Platí to ještě i o zítřku. Zase začne pršet hlavně na jižní Moravě, pak se bude déšť nebo přehánky rozšiřovat i na další místa České republiky, hlavně odpoledne můžou být přehánky téměř všude. 12 až 16, tam, kde bude 15 a 18 stupně Celsia, pak budou teploty v té severní části, kde se může místy ukázat skutečně na další dobu slunce. UV index 6 je docela vysoký. Biometeorologická předpověď na jedničce a když se podíváme na tlakovou tendenci, tlak bude většinou setrvalý, ale může začít slabě stoupat. Rychlost větru 4 až 22 km za hodinu. Znamená to, že vítr bude zítra podobný tomu dnešnímu. Může být ale taky slabý a proměnlivý. Tady počasí na příští týden, ale možná ještě začněme nedělí. Mělo by převládat polojasno, postupně až oblačno a odpoledne se taky můžou vyskytovat přehánky nebo ojediněle dokonce bouřky. Ráno teploty 9 až 5, maxima mezi 13 a 17, ale na severu, pokud tam bude svítit slunce, až do 19 stupňů Celsia. No a tady už vidíte pondělní počasí. 14 až 18 nejvyšší teploty, ty ranní se budou pohybovat kolem 9. Na obloze bude převládat oblačno až zataženo. Oblaků tedy hodně a občas se bude vyskytovat déšť nebo přehánky. Ojediněle může dojít i na bouřku a v průběhu odpoledne čekejte srážky na většině území. V úterý potom bude podobný ráz počasí, může být velice proměnlivo. Stále platí, že častěji bude pršet na jihu než na severu země. No a 10 až 6 budou ranní minima, zatímco maximálně teploty budou zase závislé na tom, kde bude méně oblaků. Tam, kde se ukáže slunce mezi 14 a 18, což by mělo být spíš v té severní polovině, na jihu potom spíš jenom mezi 11 a 14, tedy bude chladněji. No a v následujících dnech se na počasí moc v Česku měnit nebude. My si prohlédneme i družicové záběry a příčinu toho rozděleného počasí v Česku. Je tady dobře vidět, jak se ty oblaky protahují, přicházejí z Itálie a jakoby se kroutí přes balkánský poloostrov. Takže vlastně celá ta fronta, která původně sahala od severu k jihu, se teď přetáčí a táhne se od západu na východ. Tahle oblačnost se právě proto, že zůstává de facto ve stejné poloze, udržuje hlavně u nás naší jižní hranice a taky u našich jižních sousedů. Celá tlaková níže má střed zatím stále v severní Itálii. Maličko se bude vysouvat, frontální systémy s ní spojené se ale roztáčejí a tím pádem je vidět, že těch oblaků, ze kterých může pršet, vzniká jakoby víc. Všechny ty fronty jsou ale bržděny tlakovou výší nad severovýchodní Evropou. No a všimněte si, že i v Polsku třeba budou mít teploty přes 20 stupňů Celsia, dál na východ v Evropě také, zatímco u nás ve střední Evropě na jihu hlavně podmračeno s deštěm a nižší teploty, zatímco na tom severu se bude udržovat teplejší vzduch. No a ještě krátce k alergenům, rozkvétají první trávy a počítejte s tím, že koncentrace pilů zůstává hruba středně vysoká. Tam, kde prší, je pilu méně, kde neprší a svítí slunce, naopak přibývá. Tolik počasí, pěkný den.